nechte ledičky, neboli šajze. Takže toto bude taková upravená Ice Bucket Challenge, no, jako nemám let a nemám kyblík, jsem takový soudníka. No to je jedno, ale budeme skákat repríka! To nominu... A ještě zmíním, přispíváme $10 na charitu, protože jsme nějaký takový sviňák na tom Facebooku, nevím, jak přispěl na ty chudinky, co jsou tam, kurva! Tak, a přispívám co nejvíc, co budu moc. Takže na $10, klidně i 20, podle toho, jaký budu mít finance. Takže